diváci. Kromě seniorek, které se jdou chystat, tak já doufám, že ostatní tady vydrží a budou patřičně gratulovat této věkové kategorii. Tak, uděláme 3 kroky dozadu. Poprosím, aby bylo patřičně viděno, že v kategorii junior se nám účastnili pražské princes mažoretky Soňa Spáčilová, Světla Jarošová a Adéla Kadlecová. Paní místostarostka i paní ředitelka a květiny určené vedoucím, třeba mažoretkám Izabel Holohlavy, Gabriela Kubáková vedoucí, pomněnkám Sokola Kosmonosy a Gabriela Sáčová, Natalion z Praha a Pěva Vosátková, Otavanky z Strakonice a Dana Kohoutová a poděbradské mažoretky Romana Husáková, Šárka Formánková. Tak, nejprve jedno slavnostní sdělení postupů a to je show group Pomněnky Sokola Kosmonosy. Tak, samo jediné postupující a postupy juniorské kategorie v té soutěži mažoretek jsou celkem 4. Takže poděbradské mažoretky. Dandelion z Praha. Pomněnky Sokola Kosmonosy. A Otavanky z Strakonice. To snad není pravda. A jak to dopadlo? Takže dámy a pánové, bronzové Pomněnky Sokola Kosmonosy. Bronzové dámy pod vedením Gabriely Salančové. A tak tedy medaile. Pojďte dopředu, dámy, vedle sebe. Jedna vedle druhé. Opravdu se ty medaile tak rozdávají jednodušeji. To je super. Výborně, výborně. Tak tedy paní místostarostka, paní ředitelka a pan prezident rozdávají medaile. Tak, tady se už telefonuje přímo ze stupňů vítězů a takový komentář, no hele, buď budeme 4. anebo je to medaile, jo? Tak počkejte chvilku ještě na drátě, tak necháme si to rozuzlení. Stříbrné ale vám ohlásím právě teď, a to jsou vícemistryně Čech, poděbradské mažoretky. Tak pojďte dopředu, dámy. Eva Formánková. Tak jsme to probrali, co konečně. Vedle sebe. Holky, vy nevíte, co je to vedle sebe. Ano, takže příště taky nastavíme. Mažoretky Dandelion z Praha. A Pěva Vosátková v čele. Tak.